27 lodních kontejnerů oživuje místo mezi Florencí a Masarykovým nádražím. Vzniknul tu kulturně-gastronomický prostor Manifesto. Manifesto je pop-up market, který vznikl na zapomenutém nevyužitém pozemku poblíž Masarykova nádraží pod magistrálou a snažíme se toto místo úplně proměnit tak, abychom sem měli důvod se vracet. A budeme návštěvníky lákat na kulturu, filmy, DJ, hudbu, umění a zároveň Manifesto bude takový festival jídla, takže tady máme přes 20 restaurací a různých gastronomických konceptů. Jsme vytvořili pro městečko, snažili jsme se pracovat s tím klasickým tvaroslovím městským, to znamená náměstí, ulice, nějaký předprostor, park a podobně. A tyhle ty klasické prvky a elementy, které každý z nás z města jsme přenesli do malého lidského měřítka a použili ho tady v tomto místě. Celý tenhle komplex se dá překvapivě postavit do 9 dnů. Je to tak, že kontejnery, když se upraví a připraví se v továrně tím, že jsou prefabrikované, což samozřejmě dlouhodobý proces, kdy opravdu trvá třeba 3 měsíce, než člověk jako vybere všechny ty správné elementy, které do nich potřebuje aplikovat, tak potom se to dá postavit během 2 dnů celá věc. Je to vlastně velice rychle. V Manifestu najdete jak restaurace s rychlým občerstvením, tak pokrmy s lehkým závanem exotiky, ale třeba i kavárny nebo zmrzlinářství. Manifesto bude otevřeno 7 dnů v týdnu, od rána zhruba od 8 hodin některé tedy kavárny a některé obchůdky až doufáme do půlnoci. A během léta bychom tady chtěli mít filmy, takže každé pondělí tady bude na programu jedno promítání venkovní, každý večer tady bude DJ nebo nějaký hudební koncert. Časem tady budou probíhat také workshopy, ať už workshopy vaření nebo workshopy třeba kaligrafie. Budeme mít i program pro děti, pohádky, divadýlka. Doufáme, že tady vydržíme měsíce a že budeme moci využít potenciál tohohle pozemku, jak nejdéle to půjde. Na pozemku by měla vzniknout administrativní budova podle návrhu známé architektky Zahy Hadid. Lukáš Kubát, Televize Praha.